to vypínej. Víš jak, jo? Jo, a jenom tak nějak zhruba se podívám, co tady je, ať můžeme taky zdokumentovat, jak to vypadá na začátku a na konci. Čermo! Dando, pojď, je to. Dobrý, já ještě to nějakou uděláme. Že potřebuji trhací hák, potřebuji nějaký klacky na maringotku. Na podepření, víš, ty piče. A ještě potřebujeme folii nějakou. Ale to až přijedeš dolů teda, to se domluvíme. To nenáročí. No, budeme si počkat. No. To ani nemusíš. No, uvidíme, kde budeme mít elektriku. Spíkni to tam. Tak to rozděláme, než tam to necháme to tady na stole, to je fakt. Ona do budoucna. Není problém udělat síť, propojit je dohromady. Pane Pepíčku. Ano, čaj. Musíte u vás nechat kolečko. Jenom to za to. Takhle, to plato. Díky homoklace. Máš ve Pepíčku. Natočte to.